se ale v minulosti označoval za přítele Viktora Orbána. Jak se vám zamlouvá ten jeho dnešní postoj? Že by jsem se radši nafackoval, když bych to dneska viděl. A jako já říkám to úplně realisticky a prostě musím říct, že Viktor se teda změnil úplně z mýho pohledu úplně do role člověka, který se mnou nekonvenuje v případě ukrajinské krize vůbec ničím a stydím se za maďarského prezidenta, který nedodává zbraně a který premiéra, který není ochoten ani posílat přes svoje území zbraně na obranu Ukrajiny.